Na co se můžete těšit v červnu na Dvojce? Třeba na první román světové bestselleristky Eleny Ferrante Tíživá láska. Prodloužili jsme u něj možnost zpětného poslechu na 30 dní. Od 4. června na vás pak čeká premiéra detektivky P.D. Jamesové Pachuť smrti. Komisař Dalglish pátrá nejen po souvislostech smrti bývalého ministra a bezdomovce. Příznivce tajemných plánů a hororových příběhů potěší Arthur Machen a jeho román Tři podvodníci. A na léto jsme pro posluchače Dvojky připravili také spoustu zábavy a humoru. Vysíláme pod titulem Rozmarné léto a začínáme hned dvěma legendami. Humoristickým románem Lea Rostena Pan Kaplan má stále třídu rád v geniální interpretaci Miroslava Donutila a Rozmarným létem Vladislava Vančury. Věříme, že vás naše četby a pořady budou bavit celé léto. Poslechnout si je můžete až 30 dní zpětně na našem webu nebo v aplikaci Můj rozhlas. Český rozhlas Dvojka. Rádio, které vás baví.